Tak ještě jednou dobrý den. Jsem rád, že jste si na nás udělali před Vánocema chvilku času. Dneska máme téma, které nevypadá, že bude úplně sexy, ale já věřím, že pomocí našich hostů se povede s tím něco, z toho něco vykřesat. Já se na něj ohromně těším. S Bělou si o něm povídáme už někdy od léta, takže když nám to vydrželo na tak dlouho, tak věřím, že na 2 hodiny budeme mít o zábavu postaráno. A dneska tu máme pár lidí, kteří se s námi podělí o svoje zkušenosti, ale zároveň bych chtěl taky ještě říct, že tady s náma byla, která si to celý vlastně vymyslela se mnou tady. A ještě nás tady supportuje Jirka Nečas. Ahoj Jirko, z Product Boardu, který propůjčil Zoom a svůj čas tomu, že bude nás tady nevím, hostit prostě a zajišťovat, aby ta technika fungovala dobře, pokud teda to nebudeme narušovat někteří z nás, jako třeba já. Máme tady skvělý hosty, který stojí za to představit, tak jenom si uděláme takový menší kolečko, abyste věděli, kdo tu s náma dneska je. Takže já asi poprosím, tak nevím, od toho začneme. Já z toho mám takový. Začneme od děvčat. Začneme Katkou Merklovou. Katko, můžeš zamávat hostům dalším tady a říct, odkud přicházíš. Ahoj, tak já pracuji v Pipedrive, což je estonská firma, která vlastně má kanceláři v Praze. A náš produkt, který vyvíjíme, je vlastně CRM, nebo jakoby nástroj pro obchodní manažery, pro salesáky, ale posouváme se postupně k tomu, abychom byli jakoby nástrojem pro celou firmu, pro nějaký jako revenue management. A já teda pracuji jako product researcher v týmu, kde nás je dohromady 9 a jsou tam nejenom UXáci, ale vlastně jmenujeme se Customer and Market Research, takže tam vlastně jsou lidi, kteří dělají market research, já třeba taky vlastně kombinuju nějaký jakoby zákaznický výzkum s výzkumem trhu. Mm-hmm. Dík moc. Jako dalšího odvážlivce, který by se nám mohl představit, bych tady viděl třeba Kláru Sedlákovou. Tak ahoj, doufám, že mě slyšet. Tak já pracuji v MSD 3. rokem teďkon a MSD je, pro ty, komu to teda ještě není známý, ta zkratka je možná v Americe a jinde známější Merck. Máme tady v Praze inovační centrum zaměřený na IT, podporu vlastně té velké v podstatě americké nadnárodní firmy, která působí asi v několika desítkách zemí. A my, protože jsme součástí hodně regulovaného biznesu, tak všichni si nejdřív, když to slyší, řeknou, tak to je zajímavý, to je prostě, jo, biofarmacie, no tak to budou nějaký pacienti, to bude nějaký žrádílko. No a my vlastně vůbec na ty pacienty nesmíme. Pacienti nejsou naši uživatelé. Naši uživatelé jsou v podstatě naši kolegové. Takže my se vlastně, celý náš tým, teďkon zhruba je nás v Experience Design, si teďkon říkáme, tak v Experience Design týmu je nás teďkon kolem 30 a zaměřujeme se vlastně teda na experience těch kolegů, protože řešíme hodně interní nástroje, procesy, služby v rámci té firmy, jak funguje ta firma. Nejde teda jenom o digitální věci, jde i o change management a všechno možný. No a v tom působím i já, takže my to máme takový jako rozkročený. Tak už nebudu dlouhá. Další. Díky, Kláro. Já tady mám další na seznamu Lucku Pospíšalovou. Tak ahoj, Lucko. Ahoj, ahoj. Tak jak říkal už Martin, tak já jsem Lucie Pospíšalová. Já pracuji v Seznam.cz. Nevím, jestli je tady někdo z mladší generace, který by už Seznam nepoznával, ale věřím, že Seznam znáte všichni. Je to vlastně internetová společnost. Má něco kolem 30 produktů. Já tady pracuji jako uživatelský a marketingový výzkumník. V celém týmu uživatelského marketingového výzkumu je nás vlastně teďka už 6. A už z toho názvu vlastně to vypovídá o tom, že tady neděláme jenom uživatelský výzkum, ale pokrýváme i marketingový výzkum.
To, že je nás 6 týmu, neznamená, že je nás 6 kvalitativních výzkumníků, ale skvělý na tom tady je to, že za kvalitu jsme tady 2, ale společně s námi vlastně propojují data i kolegové z data týmu, což vlastně nám pomáhají číst v datech našich produktů, jak vlastně naši uživatelé se chovají. A pak to máme ještě kolegu na kvantitativní dotazování. Tady se nám to daří tak pěkně propojovat. A no, ježiš, to je asi tak nějak všechno, co mě teď napadlo. Jestli ještě mám něco doplnit, Běla kývá, tak věřím, že to stačilo. Pěkně jste se představila. A já tady mám prvního muže. Já mám tady, no jo, ale jakýho muže tady já mám? Tak pozor. Uf. Kdo pak to je? Já jsem asi nejhorší moderátor na světě, co znáte. Tak. Nějakýho vybrat? Já nějakýho mi vyber, prosím tě. Aspoň Lukáše třeba. Dobře, tak Lukáši. Čau, já jsem Lukáš, ahoj. Lukáš Duchoň, ahoj. Skvělý. Hele, prostě jenom Lukáš, jako, můžeme si tak říkat. Já jsem výzkumník v Monetě, Moneta je banka. Jsem embedovaný do teďka aktuálně do smartbankového týmu. Smartbank je mobilní aplikace, takže se věnuju hlavně uživatelskému testování, ale děláme nějaké jako širší výzkumy na různý jako témata pro různý další oddělení mimo tu mobilní aplikace. No. Tak to je asi jako takhle zkrátce. Díky, Lukáši. Já tady mám dalšího muže a to je Petr Springer z Komerčky. Pojď nám zamávat. Já vám mám, zdravím vás, dobrý večer, ahoj všem. Já jsem ještě jednou teda Petr Springer, pracuji v Komerce. A u nás je to takový složitější, banka je veliká, jedeme agilně, není to tak dlouho, takže tam proběhla nějaká transformace, což sebou vždy nese jisté, řekněme, komplikace. A abych to zkrátil, já pracuji v části oddělení banky, které vyvíjí digitální produkty, má na starosti digitální kanály, jako internetový, mobilní bankovnictví, web, teďka i digitální identita a vše, co vlastně naši klienti, zákazníci konzumují online. V bance nejsem tak dlouho, jsem tam vlastně rok, necelý v tuhle chvíli a ten tým, do kterého jsem vlastně přišel, tak dělal do té doby hlavně uživatelské testování. Ta naše vize teďka, tam, kam bychom se chtěli posunout, zaujala mě tady Lucka Pospíšilová, jak to hezky funguje v Seznamu. V podstatě to je taková jako moje vize, moje idea, kam bych chtěl to v té bance sunout a tím, jak jsem říkal, že banka je veliká, tak dokonce já jsem vlastně alokovaný do toho oddělení, tomu říkáme tribe, vlastně těch digitálních kanálů, ale v bance jsou ještě jako v jiných tribech další lidi, designéři, kteří taky dělají výzkum a je to tak jako různě poskládaný. Takže ta moje vize je to všechno jako pospojovat nějaký jeden jako funkční celek a nedělat rozhodně jenom uživatelský testy, nedělat ani explorativní, kvalitativní výzkumy, ale pracovat s nějakou datovou analýzou a pracovat s kvantitativními výzkumy. Takže hodně ze široka bych tomu chtěl přistupovat v nějaké blízké budoucnosti. Řekněme. Paráda, dík moc. Já tady mám další ženu, to je Žaneta Kučarová z Kivy. Ahoj, Žaneto. Ahojte. Takže ako už Martin spomínal, volám sa Žaneta Kučarová, som z Kiwi. Je to česká firma, takže asi väčšina poznáte, ale keby náhodou nie, tak predávame letenky, aerolinie, ktoré inak spolu nespolupracujú. Máme tzv. Virtual interlining a momentálne v researchovom týme 9 členov. 5 sme priamo na produkte. A jedna researcherka pracuje na interných nástrojoch, ktorí používajú vlastne všetci agenti na customer support. Máme jednu market analyst a potom ešte máme jednu kolegyňu, ktorá je zameraná skôr na strategický výskum a na všetky veľké projekty, ktoré siahajú naprieč celou firmou. Tak to bylo pěkně zabalený, to bylo rychlý. Ty jsi to připravovala určitě, viď? Ne. Tak děkujeme moc a zbývá mi tady Zdeněk Kunčár. Vypadá to, že to je podobný příjmení, ale není tam žádná souvislost.
Čau, Zdeňku. Není tam žádná souvislost. Ahoj, ahoj všichni. Já jsem Zdeněk. Zdeněk z Product Boardu. Možná jsem jediný, který není výzkumník, ale jsem produktový designer. V Product Boardu už pracuju 2,5 roku. Je nás teďka 11 designérů a 1 výzkumnice. A vlastně vtipný na tom mém zaměření je to, že pracuji v produktovém týmu, který vyvíjí tu část Product Boardu, která se v podstatě zaměřuje na podporu výzkumníků a na podporu produktových manažerů, kteří dělají výzkum. Takže se bavím se spoustou různých týmů z jiných společností o tom, jak výzkum dělají, jak ho organizujou, jak pak organizujou ty data, které si sezbírají a jak vlastně tyhle všechny poznatky aplikujou v produktovém vývoji. Takže asi to řekl mě. Tak, ale já bych neřekl, že jsi tady vlastně jediný nevýzkumník. Já myslím, že tady máme... Koho to tu ještě máme? Přiznejte se, kdo z vás nejste výzkumníci? Já nejsem výzkumník. Že jo? Čau. Já jsem Petr Zedník, jsem z LMC, jsem tam už 3. rokem a jsem tam produkťák, mám teď na starosti vývoj mobilní aplikace Práce za rohem pro český i polský trh. Výzkum si vlastně děláme v týmu s Jovi Psačkou pod občasným dozorem našich skvělých výzkumnic. LMC dělá především nábor lidí a přes Teamio, zprávu ze strany firem a pak samozřejmě pro uživatele, jako jsou portály Jobsy, Práce, Práce.cz a Práce za rohem. Takže asi tak. Tak to je paráda. Tak a tím bychom měli, doufám, že jsme dojeli úplně do konce a představili jsme úplně všechny. Jestli jsem na někoho zapomněl, tak já jako hlava dubová, fakt se normálně připomeňte. Dík moc všem, co se představili a teď se pustíme do toho, co je asi nejzábavnější na dnešním setkání. My jsme slibovali, že tohleto naše dnešní setkání nebude jenom panelová diskuze, ale že to bude takový World Cafe, kde si budete všichni povídat se všemi. Takže teď pravděpodobně musí pozornět Jirka, který už má nažhavený breakout rooms. Začneme tím, že tak jako na skutečný, reálný, velký akci, která je naživo, se představíte svýmu sousedovi po pravici a sousedovi po levici. My vás teď rozdělíme do breakout rooms mám takový pocit, že zhruba po 3 lidech, aby to vycházelo. A hned, jak se tam rozprchnete, tak řekněte něco hezkého o sobě, tak jako tady naši panelisti. A zkuste se zamyslet nad tím, jak vlastně u vás ve firmě organizačně funguje výzkum a zkuste ostatním říct, jak vlastně u vás máte pojatý svoje výzkumní oddělení. Tak. Mě by vlastně docela zajímalo, jestli vlastně všichni tuší, jaký organizační modely bereme v potaz. Bělo, chceš nám to říct, nebo se mám pokusit já? Jaký organizační modely bereme v potaz? My, i když jsme se bavili spolu, když jsme se bavili s ostatními, když jsme četli různý články, koukali na různý konference, tak to vypadá, že v tuhle chvíli je to na nějakých 3 základních a pak jsme se začali bavit ještě s dalšími lidmi a zjistili jsme, že to jsou většinou stejně hybridy. Tak mě vlastně bude i zajímat, co vypadne z toho našeho dnešního povídání. Ale nějaký základ jsou ty 3, což je ten embedovaný model, kdy ten výzkumník nebo výzkumnice je vlastně integrální součástí toho produktového týmu a dělá tam ty věci s nima. Pak ten centralizovaný model, což je to výzkumnické oddělení jako servis, kam se ty produktové týmy jako vlastně chodí pro ty výzkumníky nebo pro ty výzkumnice a půjčujou si je nebo jim zadávají ty úkoly, které by měly dělat. A pak ten demokratizovaný model, kdy vlastně teoreticky ten výzkum jako dělá celá firma, prakticky třeba jako designéři a produktoví manažeři. Ale tím, že tam občas prostě stejně do toho vstupují ještě pak nějaký jako lidi, co dělají výzkum, jakože dedikovaný výzkumníci, který jim pomáhají v tom a tak se z toho stávají ty hybridy. No, to asi jako základ stačí. Což? Super. Super, děkuju moc, já bych to takhle hezky asi neřekl. Tak zkusíme udělat rychlý kolečko, jo. Zkuste si každý rozmyslet, v jakým typu firmy jste. A ještě možná
pro ostatní, než dáme slovo našim hostům, tak pro ostatní je možná docela zajímavá informace, že Běla pracuje na Slido, viď? Máme připravený Slido. Řekneme, jak se na něj lidi dostanou? Hele, neřekneme to, ukážeme to. Ukážeme to, tak to je nejlepší. My jsme si totiž říkali, že kromě toho, že tady máme chat, ten se úplně jako nehodí pro sbírání třeba otázek na naše panelisty, takže otevřeme Slido. Na tom Slido byste byli moc hodní, kdybyste zkusili nahodit nějaké otázky, které stojí za to položit tady panelistům a který třeba dává smysl i, aby jsme se o nich pobavili potom dál znova v Breakout Rooms. A má to tu výhodu, že tam můžete jako obvykle hlasovat pro nějakou otázku, tím ji dostanete nahoru a v tom je to dobrý. Běla to bude sledovat, bude mi tady podsouvat otázky, aby jsme náhodou na nějakou nezapomněli. A možná první věc, taky se zkuste zamyslet, jak to funguje u vás a zkuste vlastně taky říct, jestli u vás funguje ten centralizovaný model as a service, jestli u vás funguje embedovaný model, kdy v každém produktovém týmu máte nebo vývojovém týmu máte svýho výzkumníka, anebo jestli u vás funguje demokratizace, kdy výzkum dělá každý, kdo má ruce, nohy a pusu. Tak a než se do toho pustíme, tak já zase poprosím v tom pořadí, ve kterém se nám panelisti představovali, jestli by nám řekli rychle, stačí říct jenom jako u nás, jo, hele, u nás v Tip Sportu to máme ten centralizovaný model, ani ne moc hybridní. Tak. Můžem, Katko? Já začnu. Chtěla bych, aby to bylo takhle jednoduchý, ale zrovna u nás bych řekla, že to je trochu složitější, ale velmi stručně. Historicky vlastně my jsme měli embedovaný model, kdy vlastně každý researcher měl jakoby nějaký svůj produktový tým, nějaký designer, se kterým pracoval a kterým dělal vlastně jakoby support tomu researchi. A vlastně valná většina toho researche šla jakoby od researchu. A teď se to mění vlastně s tím, že my vlastně se posouváme k tomu, že děláme nějaký strategičtější projekty, které se dělají třeba pro execs, jo, pro našeho CEO, pro našeho CTO. Takže myslím, že v tomhle se posouváme spíš k tomu centralizovanému modelu, aby jsme to mohli zvládnout, protože současně ještě pořád podporujeme jakoby produkťáky a designéry, tak se snažíme nějakým způsobem trénovat a vzdělávat v tom, aby vlastně oni ty menší věci, hodně právě třeba UX se budou dělat designéři, nebo třeba nějaký explorativní výzkum, zase víc produkťáci, aby oni si to vlastně mohli dělat sami. Ale bavíme se o spíš nějakých jako jednodušších věcech, ty složitější si stále jako držíme v researchi. Takže velmi stručně kombinace jakoby embedded a centralizovaný. Super, tak já jsem věděl, že to budou hybridy. Dík, Kláro, jak to máte u vás? Jsme taky hybridi. My jsme začínali jsme ve třech jako as a service, asi nejspíš, takže centralizovaný. Potom, když jsem přišla já jsem byla vlastně první člověk, co šel do produktu přímo z 80%, ten zbytek pořád jsem si nechávala na nějaký takový různý ad hoc věci, abych si trošku udržela přehled toho, co se děje v té firmě jako celkově. A protože u nás těch aplikací a různých výzkumných problémů se opravdu objevují desítky, jako aplikací jenom jsou prostě desítky až stovky, spíš stovky teda, po celém světě, to je taky klasika prostě korporátek, takže pravá neví, co dělá levá trošku a tím pádem je nás jako různě po světě vznikalo strašně moc iniciativ, které se třeba možná nějak částečně překrývají. No a potom, když všichni tyhle by naběhli, že by chtěli někoho embedovaného, tak to samozřejmě nemůžeme nikdy pokrýt. No. Takže částečně máme lidi embedovaný, částečně máme lidi na tyhle ty ad hoc různý výzkumy a ty, co nestíháme, ale zasloužili by si embedovaný, tak ty tam se snažíme šířit o světu tak, aby si to zvládli dělat nějak sami, takže vlastně demokraticky. Takže máte všechno. No to je paráda. My máme všechno. Aha. Tak jo. No, Lucko, změnilo se něco v seznamu od té doby, co už tam 5 let nejsem? Ale můžu říct, jak to vypadá teď za poslední rok. Ale těžko říct, ty mi pak můžu říct, co se změnilo.
My teďka v současné době vlastně fungujeme hlavně jako centralizovaný výzkumný tým. To znamená, jak jsem zmiňovala na začátku, tím, že máme 30, kolem 30 produktů, tak nám chodí vlastně požadavky od produktových týmů, protože historicky je to tady tak nastavený, že ty týmy vědí, že existujeme, takže za náma chodí. A zároveň my odchytáváme ty projekty tím, že vlastně náš manažer chodí na schůzky produktových týmů, takže tam ty témata odchytává, pak nás propojuje. Řekla bych, že jsme částečně embedded, a to v momenty, kdy se objeví nějaký větší projekt nebo nějaký větší téma, který představuje spolupráci v řádu několika dalších týdnů nebo měsíců, takže ten výzkumník intenzivně spolupracuje s tím produktovým týmem, ale v nějaký moment to potom končí. A objevuje se například zase jeden větší projekt u jiného produktu, takže tak nějak se různě posouváme, ale zároveň furt odbavujeme nějaký jako menší projekt, ať už jsou to testy použitelnosti. Ale i u toho se snažíme si ty projekty přebírat tak, aby jsme si vždycky, aby jsme měli toho stejného stakeholdera, nebo toho ten produktový tým, aby jsme si zachovali tak nějak tu expertízu a pokaždé nemuseli načítat, co kolegyně vyzkoumala v minulém testu, aby jsme věděli, jakou váhu dát, jakým zjištěním, případně neopakovali něco, co už třeba zaznělo víckrát. Změnilo se něco? Hele, podle mě to je stejný, jo. Akorát občas ještě musím říct, že některý kolegové, kteří už tam teda nejsou, jako zdravím Sašu Semerenka, pokud na nás kouká, tak se třeba utrhli a demokraticky se rozhodli, že si ten výzkum udělají sami, protože nechtěli čekat na to, až na ně přijde řada. A my jsme se toho vždycky strašně báli, ale potom to nakonec jako, řekl bych, dopadlo docela dobře. Takže jinak si myslím, že to je furt stejný. Tak dík. Tak a teď tady máme dál Lukáše Duchoně. No, tak my jsme hybridi, že jo, klasický. A já, když jsem nastupoval do Monety, tak myslím, že první projekty byly prostě dělané jako centralizovaně, že prostě někdo přišel, zadal požadavek, chci se dozvědět o tomhle a tomhle něco takže se to dělalo jako centralizovaně a poskytovali jsme jako službu, nějakou expertízu, včetně jako nějakých výstupů a tak dále. A teď si myslím, nebo teď určitě víme o tom, že spouští se nový internetový bankovnictví, takže tam prostě dedikovaný přímo jako výzkumník na IBčko. Já jsem je potřeba sbírat nějaký jako zákaznický feedback čistě jenom na Smartbanku, takže částečně ta práce je prostě přímo pro ten tým produktový, ale zároveň se snažíme pořád poskytovat výzkum jako službu v ostatním oddělením, což ale v bance to znamená jako do velké míry dělat nějakou evangelizační roli a vlastně rozšiřovat vůbec povědomí, že něco jako výzkumný tým tam je a že vůbec tuhletu službu poskytuje. No. Jinak ono to vlastně jako funguje, protože já jsem to zmiňoval tady na setkání, vlastně na tom seznámení teďka s těmi dvěma mými kolegy v tom úvodu, že Moneta má vlastně, nebo máme vlastně respondentský panel určený na uživatelské testování a na jakýkoliv výzkumy. Děláme si vlastně nějakou vlastně databázi a máme přímo vyčleněného člověka, který poskytuje, pokud někdo přijde, chce udělat výzkum nebo uživatelské testování z jakýhokoliv týmu, tak je možný si šáhnout přes něj do toho panelu a ten výzkum prostě udělat jako tu službu. Takže je to prostě klasický hybrid a moje práce je prostě fakt rozpůlená teďka v tuhle chvíli mezi tu službu a ty feature, které je potřeba třeba otestovat průběžně. No. Vy jste ukázkový hybrid, to je parádní. Tak dík. Petře, jak to funguje u vás? V podstatě bych taky asi řekl, že jsme hybrid, když máme suverénně nejblíž tomu centralizovanému modelu. Minimálně co se týče toho mýho jako tribu, řekněme tomu oddělení pro ty, kdo nezná agilní terminologii. A je nás tam jako v podstatě 2,5, no, což vzhledem k té velikosti se dá asi odhadnout, že toho zase tolik muziky v tomhle počtu neuděláme. Každopádně v tom našem oddělení
vyloženě děláme v tuhle chvíli ty výzkumy jako na klíč. Dodáváme zjištění, historicky nejvíc uživatelské testy a jak už jsem tady říkal v tom úvodu, neděláme až tolik ty explorativní výzkumy, po případě jakýkoliv jiný další výzkumy, který by mapovali to, co ten zákazník, kdo ten zákazník vůbec je, jaký má přání, potřeby a nějakou datovou analýzu a tak dále. Co je tam ještě ta zapeklitost u nás je, tak vlastně v dalším tom tribu je vlastně historicky oddělení výzkumu trhu, který dneska dělá hodně jako kvantitativní věci a zároveň my vlastně jako pomerčka stavíme novou banku, novou digitální banku s nějakým cílovým datem 2025, kde hodně se už jako jede v té metrologii design thinking, ale vyloženě tam nejsou žádní výzkumníci, jsou tam servisní designéři, to je takový krásný pojem, nevím, do jaké míry je to srozumitelný. A ty si taky dělají nějakým způsobem jako výzkum. Takže je to hybrid tady v tom slova smyslu, ale v tom jako mým oddělení, kde historicky ten tým jako vznikl, tak jsme rozhodně jako centralizovaní. Určitě to není jako konečný stav, dokonce teďka probíhají i nějaké jako změny, kdy se chceme posunout právě do toho, aby jsme dělali víc těch strategických explorativních výzkumů, než těch uživatelských testů, který chceme naučit dělat právě třeba UX taky. Tak jo, tak díky moc. Nevím, jestli jste si všimli, Běla vám teď podstrčila do chatu adresu, nebojte se toho, je to jenom anketa, chceme vidět, jak to funguje u vás, aby jsme viděli, jaký máme zastoupení mezi ostatníma účastníkama. Ne, to je jenom link na to slido, Martine. Aha, ale dobře, ale anketu tam máme, viď? Anketu tam máme, to ještě bude. Tak jo. Tak nezapomeňte na to slido klást otázky a případně nám říct i něco o tom, jak to funguje u vás ve firmě. A teď já poprosím Žanetu Kučarovou, aby nám řekla, jak to funguje v Kiwi. A mám tady speciální žádost o písničku na přání. Žaneto, mohla bys nám říct o prolínání těch vašich různých rolí? Vy neservisujete jenom vlastně design produktový, ale i marketing a vlastně jako další části té firmy. Tak jak to vlastně jako u vás funguje? Ale děkujem za otázku. A tak já najskôr to tak všeobecně vysvětlím a potom se dostaneme k té otázce. Takže už som, ako som už spomínala, máme časť týmu, ktorá pracuje na produkte, takže máme embedovaný researchový tým a potom máme takisto dvoch ľudí aj na centrálnom, čiže Research as a Service. A vlastne predtým, asi 2 roky predtým sme mali fakt len central, takže každý chodil proste za tým týmom, všetko bolo pod jednou strechou, ale teraz vlastne tým, že my zastrešujeme celú tú cestu, odkedy si vlastne vyberáte ten nejaký lístok, potom si ho kúpite, potom tam môžete robiť ešte rôzne zmeny, cestujete, tak naozaj tá cesta je obrovská, takže sme sa rozhodli, že to takto rozdelíme. Keď sa už dostanem k tej otázke, tam bola vlastne tam bola otázka na to, ako spájame research a market ako market analýza. No a väčšinou to robíme práve tak, že my keď vypustíme nejakú štúdiu alebo keď vieme, že na nejakej štúdii budeme pracovať, tak my vlastne na začiatku zozbierame všetky zdroje vlastne od našej konkurencie a tak. Na základe toho zostavíme tiež časť otázok a potom ešte na konci, keď už vytvárame tú výslednú správu alebo ten report, a tak vtedy zase poprosíme našu market analyst, aby tam pridala vlastne insighty aj z jej strany. Čiže vlastne stále sa snažíme spolupracovať naprieč všetkými tými časťami, či už je to ten embedovaný model, alebo centrál, alebo dokonca market analýza, aby sme vlastne nevytvárali sila naprieč tou nulič. Tak dúfam, že som zodpovedala otázku, ak nie, tak... Ona se tě byla, když tak potom doptá ještě, protože je vyloženě zvědavá. Já myslím, že to je hodně zajímavý mix. Byla otázka z publika, to už bylo ze slida, Martina. Ale já jsem to je ze slida. I tak zvědavá a jsem ráda, že nečas o tom povídala. Tak jo. A Zdeňku, jak to funguje u vás? Jasně. V Projektboardu je to relativně jednoduché. My fungujeme v demokratizovaném modelu. A myslím si, že až vlastně
4 měsíce zpátky jsme se k nám připojila první výzkumnice. Do té doby se to všechno točilo vlastně jenom okolo produktových týmů a stále to gro vlastně výzkumných aktivit je jakoby na břímě těch produktových týmů, ale poslední 4 měsíce, jestli se nepletu, využíváme i týmu Biela. A vy jste strašně známý tím, že vlastně produkt vzniknul tak, že váš founder objel všechny slavné startupy v Silicon Valley, každýho se vyptal, jak vlastně plánujou roadmapu, jak pracují na produktech. Co vás vedlo k tomu, že od toho ustupujete a že jste se rozhodli najmout Team of One vlastně takovýhle výzkumnej? Neřekl bych, že od toho modelu ustupujeme. Myslím si, že i do budoucna ten model bude jakoby tím hlavním způsobem, kterým budeme fungovat. Každopádně vlastně při tom fungování vyvstává spousta takových více strategických témat, na které typicky ty produktové týmy nemají čas nebo se jim nevěnujou. A proto jsme právě povolali Bielu, aby se těm tématům mohla věnovat a zároveň vlastně zvyšovala tu kvalitu toho, jak ten výzkum my jako designéři nebo produktoví manažeři děláme. Tak díky. Teď bude docela zajímavý, až naváže Petr Zedník, protože v LMCčku mám pocit, že se pouštíte taky do demokratizace výzkumu. A tady je právě asi nejzajímavější ten pohled někoho, kdo výzkumník není. Tak jak to máte v LMCu? Pořád ještě máte centralizovaný model, anebo už jste ho zdemokratizovali? Já si myslím, že jsme ho zdemokratizovali. Co vlastně, zkusím teda dát ten produkťácký pohled na to, jak si myslím, že to u nás funguje, respektive aspoň jak to děláme u nás v tom našem týmu. A pak zkusím říct, jakoby, jak to dělají i ti ostatní. My vlastně se snažíme dělat nějaký kontinuální výzkum s B2Cčkem i B2Bčkem, protože máme na starosti, nebo zrovna ten můj tým má na starosti vlastně jak uživatele, co hledají práci, tak i firmy, které hledají ty pracovníky. To znamená, že se snažíme potkat s lidmi každých 14 dnů, dělám to já a vlastně UXčka a snažíme se to samozřejmě do toho zapojovat i nějakým způsobem naše vývojáře, což není úplně jednoduché, je to docela výzva. Každopádně z toho pak dáme nějaký summary a posíláme to vlastně do toho týmu a nějakým způsobem nad tím začínáme přemýšlet. Snažíme se toho testovat nějaké opportunity, nějaký fakta o těch lidech, aby jsme tím rozuměli. Máme samozřejmě ale furt výzkumnický tým jako takovej a ten je jako relativně malej, ale vlastně má jako velký zápřah. Já si myslím, teď si řeknu správný číslo, myslím si, že tam jsou jako 3,5 člověka, který to teď jakoby dělá. S tím, že jeden se věnuje přímo nějakému většímu výzkumu, který se týká kompletně jako LMC a všech jeho produktů. Jo, snažíme se dívat na to vlastně, jak nás na trhu vnímají, jakou máme sílu těch značek jednotlivých a jak nás lidi to. Tak to je jedna velká část. A pak je samozřejmě ta druhá část a to snad mi teda holky pak nebudou nadávat, že to říkám blbě, ale ty vlastně se snaží pomáhat těm produktovým týmům a to jsou vlastně ty dvě a půl holky v tom jejich snažení. A samozřejmě nám pomáhají jak vlastně v tom, abychom ty výzkumy nějakým způsobem dělali dobře, ty kontinuální, nějak metodicky nás samozřejmě opravujou a pomáhají nám se zlepšovat i celkově jakoby v těch povídáních se s těma lidma, aby jsme zbytečně nenaváděli a na ty legrace. Tak samozřejmě s náma dokážu spolupracovat i na nějakých větších projektech. Já jsem teď jako, jak jsem vás poslouchal, jak jsem přemýšlel vlastně, jako který projekt bych mohl zmínit, aby se to dal nějak jako trošku uchopit a pochopit, jo, v rámci velikosti toho projektu. A naposledy vlastně, co já jsem dělal, tak když jsem dělal práci CZ, tak jsme dělali customer journey. A to je něco, co bych jako já asi jako produkťák úplně nechtěl dělat sám. Nemyslím si, že ani UX by to chtěl dělat sám. A bylo vlastně super, že vlastně holky nám k tomu dali velmi dobrý podklady, dokázali nás vlastně dobře koncentrovat na ty místa a myslím si, že se nám povedlo nakonec poskládat jako zajímavý user journey, který nám pomáhají do dneška vlastně v tom vývoji toho produktu. A teď, abych nebyl zbytečně dlouhý, tak dám prostor zase někomu jinému nebo klidně jako doptejte, ale mám tendenci občas mluvit dlouho.
Tak vaše customer journey je slavná, myslím, že jsme ji měli na nějakém UX Mondays historickým, takže to jako víme o tom a vím, že to bylo docela hodně interaktivní, že jsme se tam opravdu hodně vyblbli. Tak a teď je příležitost, abyste si tohleto téma rozebrali mezi sebou, takže Jirka vás za chvilku rozdělí do skupinek a aby jsme neudělali stejnou chybu jako u té seznamky, tak si řekneme, kdy se vrátíme zpátky. Zkusíme Martine, si vás zavolat. Ano. Já bych možná udělala tu anketu ještě předtím, než tam půjdeme o těch modelech, jestli myslíš, že bychom to... Tak jo, že bychom to... Ale ještě mluv, já to musím nastavit. Tak, dáme si na to čtvrt hodiny, jo. A protože budeme ještě chvilku mluvit a bude anketa, tak já myslím, že ta čtvrt hodina nám vyprší třeba v 7 hodin a 5 minut. A kdybyste nevěděli, o čem se bavit, tak kromě toho, jak to funguje u vás, tak zkuste taky zabrousit do toho, co třeba teď zmiňoval Petr, jakým způsobem vlastně ve firmě sdílíte insighty, jakým způsobem vlastně udržujete organizační znalost, aby se vám nevytrácela a jak vlastně jako pracujete na nějakým zvyšování UX zralosti těch vašich týmů, protože co si budeme povídat, určitě je to otázka zralosti, jestli vaše firma zvládne, jestli zvládne demokratizaci, anebo jestli tak jako je to vidět třeba u nás, když teprve s výzkumem začínáme, tak nám asi nedává smysl nic jiného než ten centralizovaný model. Takže klidně tohleto téma si myslím, že můžete zkusit taky probrat. A já tady mám ještě jedno téma, který mě fakt jako hodně zajímá. A to je, když nemáte centralizovaný model, ale máte ten embedded nebo demokratizovaný, tak jak vlastně pracujete na tom, abyste udržovali nějakou kvalitu, nějaký jako vysoký standard toho výzkumu jako takovýho. Takže myslím, že máte spoustu otázek, které můžete probrat. A já poprosím Jirku, aby nás rozprsknul. Kdybyste náhodou už se nudili, tak se vraťte zpátky. On tady stejně vždycky někdo bude. Tak se uvidíme zase v 19.05. Ještě jedno, jaký bylo zadání? Já jsem koukal na ten Paul. Jo, hele. Honzo, popovídáte si o tom, jaký ten model máte u vás, jak sdílíte insighty, jak udržujete znalost ve firmě, aby nebyla jenom jakoby lokální, ale aby byla napříč tou firmou a aby se udržela klidně několik týdnů, měsíců, let, abyste se k ní mohli vracet. A jak pracujete na zvyšování zralosti UX týmu, protože některý to uspořádání vyžaduje trošku větší zralost. A jak udržujete kvalitu výzkumu, pokud máte embedded nebo pokud máte demokratizovaný výzkum. Tak já se na vás těším, jdem si povídat. Chcete někdo něco teďko sdílet, že vás něco jako nadchlo z těch diskuze? Pojďte, křičte všichni. Já jsem byl nadšený z toho, že jinde řeší úplně stejný problém jako u nás, takže to je dobrý. Já jsem byl nadšený z toho, že jinak je řeší. Takže v Proof and Reasonu to řeší stejně a v komerčce jinak. To je dobře. Ne, já jsem to myslel tak, že vlastně jsme se v některých věcech setkali, že ano, tohle všechny trápí, ale ty řešení vypadají trošku jinak. Takže je to pořád nevyřešená zajímavá oblast. Jo, to měli stejně ve skupině. Smála se na nás Jana. Jano, chceš nám říct, co ses dozvěděla? Mně se strašně líbilo Maxovo vyprávění o tom, jak byl ve startupu, kde jedna UX researcherka změnila celý startup a naučila lidi vlastně používat výzkum. Tak to mi přišlo jako fakt jako taková pohádka skvělá. To se dobře poslouchalo. To chci taky někdy slyšet, to potřebujeme. Tak jo, tak si příště dáme o 5 minut víc, jo, protože to fakt jako stojí za to si ty pohádky říkat jako až do konce, i s tím dobrým koncem. Stihli jste si říct něco o tom, jakým způsobem sdílíte ty insighty ve firmách? My jsme na to lehce zabrousili a zjistili jsme, že to není úplně jako ideální. Máte někde příklad toho, jak to dobře funguje? To je děsivý, ticho. No, to je děsivý. Takže nikde to nefunguje dobře. Hele, já bych neříkal, jako jestli to funguje dobře nebo špatně, ale já jsem to říkal v té skupině u nás, že bych chtěl potkat někoho, kdo si myslí, že to u nich funguje ideálně. Že to by mě jako se, to bych se rád jako poslechl, protože si nemyslím, že u nás by to bylo dobrý nebo špatný. Nějakým způsobem se to snažíme dělat, ale rád bych si poslechl někoho, kdo si myslí, že to má ideálně.
Ale mě by fakt zajímalo, jestli někdo má ve firmě nasazený třeba výzkumný repozitář a má ho tam nasazený aspoň díl než měsíc, protože to by mě fakt zajímalo. Jo. My se o to snažíme. Teďko vybíráme. Vybíráme ve firmě asi z pěti, který jsme si dali do užšího výběru. A vlastně téměř u každého si říkáme, že nám tam jako základní věci chybí v tom, aby to dobře fungovalo. Jste někdo šťastnější vlastně s výzkumným repozitářem? Já vlastně můžu říct, že u nás věc, kterou už máme teďka jakoby druhý rok, je nějaká jako knihovna, kterou jsme si udělali na Confluence, která je vlastně poměrně jako primitivní a řešili jsme docela dlouho, jak vlastně jako třídit ty výzkumy. Nakonec jsme se rozhodli, že to bude jako tematicky, což částečně odpovídá i tomu, jak je jako dělaný ten produkt. Ale vlastně máme tam jakoby poměrně už robustní knihovnu těch výzkumů, kde teda my fakt jsme na sebe jako přísní, že cokoliv vlastně se začne dělat, tak prostě se tam musí připnout. Ještě na začátku té knihovny jako taková timeline, takže to není vlastně jenom o tom, že to je tematicky řazený, ale vlastně i podle té timeline, takže se může člověk podívat, kdo na čem teď dělá. A to mi přijde, že funguje vlastně relativně dobře, když samozřejmě třeba teďka po roce už asi by se to dalo jakoby přeskupit tematicky, což se na té Confluence dá jako celkem jednoduše, ale spíš na to nemáme čas, nebo to ještě není jako taková pain teďka. A k tomu vlastně používáme product board, který ale mám pocit, že pořád ještě jakoby neplní to, co jsme si asi jakoby představovali, že bude plnit, no. Ale jakoby nemyslím si, že by to bylo jenom jako o researchi, ale já vlastně product board spíš jako vnímám jako místo, který je produkťáků, jakoby pro ty naše research výzkumy, prostě tam chybí jako spousta věcí, které bychom potřebovali možná jako na rozhovor pak se Zdeňkem, ale jakoby nám vlastně to zas až tolik nepomohlo a měli jsme jakoby velký očekávání, vlastně jsme do toho dali jako hodně energie, jak tam vlastně ty věci třítit, ale jakoby jsou týmy, kde třeba funguje prostě ten product board pro produkt a my tam dáváme část těch research insightů, no, ale jakoby taková ta klasická research library, mám pocit, že ta Confluence je prostě lepší, no. To bude mrzení v product boardu teďka. Ne, to vůbec ne. My jsme asi rok zpátky vlastně s Katkou zorganizovali takové povídání mezi Pipedrive a product boardem, kde jsme si vyslechli její super kolegyně a kolegy z Estonska i tady z Prahy, takže no, pro nás není nic nového. Jako, ale to není jako jenom chyba toho toolu, jo, samozřejmě, to asi všichni znáte, že tam pak přistupují k tomu lidi, jo, takže to nechci jenom říct, že jako je problém v product boardu. My nemáme výzkumníky, takže pro nás product board pro nás product board funguje skvěle. Je to trošku unikátní v tom, že v podstatě my máme integrace do systému, ve kterých fungují naši customer facing kolegové, to znamená salesáci, support, customer success a vlastně veškeré konverzace, které probíhají s prospektama a se zákazníkama a obsahují nějakou zajímavou informaci, tak se vlastně, my tomu říkáme, jako, že se vlastně pushují do product boardu a ty produktové týmy se pak vlastně prohrabují těma relevantníma kouskama informací a už se sami kategorizují a zpracovávají to vlastně pro jakoby pozdější produktový vývoj. Já jsem viděl moc pěknou knowledge base postavenou na Notion v Avocodu a jsem teda zvědavý, jak v Pipedrive funguje ta Confluence, protože samozřejmě jako Confluence máme asi všichni s Jirou propojenou nějak, takže to se asi nabízí. A na ten, když já si myslím, že ten product board je super ve chvíli, kdy se podle něj řídí ten produkt, že pak tam vlastně jak si ten výzkum může jít, ale mít ho čistě jenom pro výzkum je podle mě moc velký luxus. Co myslíte? Jakoby přijde, že je strašně velká hodně práce a času se stráví na té administraci. Jo? A vlastně já mám pocit, že pokud bychom fakt měli ten product board používat jako repozitář, tak bychom museli mít jednoho člověka, který by dedikoval veškerý svůj čas jenom na to administrování, na tu kategorizaci, tagování a jako aby v tom vlastně hledal ten systém, jo, a to jako bohužel nemáme, no. Ale ani nevím, jestli by to vůbec někdo jako zvládl takovouhle práci dělat. A přijde mi, že prostě ty náklady jakoby na to, aby v tom byl ten systém, jsou fakt velký, no. To, my to automatizujeme, Katko, to bude dobrý. My se těšíme.
Martina, nechtěli jsme mít diskuzi na repozitář někdy příště. Budeme mít diskuzi na repozitář příště. Já chápu, že to je nepříjemný téma pro lidi. Ne, bo to nejde, ale musíme to dokonit něčemu jinému. Vrátíme se k tomu. No. Já jsem si teď vlastně uvědomil, že jedno z těch témat, o kterém jsme se chtěli bavit, je vlastně, jestli, když máte jinak organizovaný ty týmy, jestli potřebujete i jinou strukturu třeba profesí, jako třeba u těch výzkumníků. Mě by fakt zajímalo, jestli když je někde demokratizovaný výzkum, jestli třeba už rozjíždíte něco jako research ops, nebo jestli někde máte třeba ten hybrid postavený vyloženě jako třeba na úrovni nějakého třeba dual track agile, jo, kdy prostě ve spodním tracku si demokraticky všichni dělají hloubkový rozhovory a testování a v nějakém tom horním tracku jede continuous discovery, kterou dělají nějaký fakt nabušený výzkumníci a v tom spodním tracku ten výzkum funguje fakt jenom jako support, jako třeba nabírání respondentů nebo obsluha nějakých jako toolů a podobně. Jak to řešíte takovýhle věci ve firmách? Tam, kde nemáte centralizovaný výzkum. Co, Petře, jak to funguje v LMC? No, to je dobrá otázka. Tím, že je to jako hodně na těch samostatných týmech, tak zase asi budu mluvit jako za tu svoji zkušenost, abych se trošku jako vyvinil z toho, kdybych náhodou říkal něco, co ty ostatní týmy nedělají. Nebo to dělají jinak a líp. My tím, že jedeme dual track, nebo snažíme se minimálně o ten dual track, jedeme v agile, to znamená, snažíme se dělat discovery, to si děláme vlastně, říkáme tomu jaká svatá trojice, produkták, lead engineer, UXák, a v této trojkombinaci vlastně se snažíme dávat dohromady věci, co by měly být v discovery a v té discovery to konzultovat. Pozice vývojáře lead engineera se vlastně jako často mění za standardního vývojáře, ne toho leada, aby prostě si k tomu čuchnul každej. A ten výzkum je z naší strany vlastně součástí opravdu jakoby toho kontinuálního ťukání si do té, já jsem se pokoušel říkat, že se snažíme rozbít tu naši skleněnou zeď, nebo ten barák, co v něm sedíme, aby jsme se taky jako dostali trošku ven mezi ty lidi a věděli vlastně, co oni potřebují, jak žijou a co od nás vlastně jakoby chtějí. A to si nemyslím, že úplně nějak zásadně zapadá do toho u nás, u toho dual tracku, ale je to vlastně fakt jako ten kontakt s tou realitou. Ale v rámci toho dual tracku děláme různý testy a různý jako jiný výzkumy, kvantitativní, díváme se do těch dat a pracujeme vlastně spíš už tímhletím směrem ABčka, což je jakási forma taky výzkumu samozřejmě, ale asi ne úplně taková, jakou by researcher úplně dělá, protože říkám, je to ten produktový pohled víc, no, produktákův pohled. Takže asi takhle, no. Snažíme se to samozřejmě propojovat, co to jde, nicméně většinou je člověk bez kluzu s tou discovery určitý fázi delivery, takže samozřejmě ten výzkum nám spíš jako pomáhá určovat ty dlouhodobější věci, anebo ty menší, ukazuje často na nějaké jako nedodělky nebo nějaké věci, kterými si musíme říct, jestli chceme. A samozřejmě do toho padá, ale i zpětná vazba celkově uživatelů, kteří nám píšou. Jo, vlastně do toho kvalitativního dost často zapojujeme i to, co nám napíšou na storech, nebo nám napíšou, jakože co nefunguje, tak z toho se snažíme taky pak dělat nějaké výstupy, které potom řešíme v rámci OKR na kvartály, anebo jsou to prostě nějaké jako malé věci, které potřebujeme jenom opravit nebo posunout. Snad jsem trošku odpověděl. Řekl bych, že vyčerpávající to bylo. Doufám, že i pro tebe. Chcete k tomu ještě někdo? K tomu, právě já jsem si hovorila, že my vlastně nerobíme úplně jako discovery, ale pár měsíců nám už nějako kontinuálně funguje projekt, který se volá PM's Talking to Customers, takže vlastně každý týždeň donesieme jedného zákazníka a vyslovene si tam k tomu donesieme produkťáka, dizajnéra, dokonca sme tam mali aj niekoho už zo C-levelu a vždy pripravíme vlastne interview guide podľa toho, čo toho daného produkťáka alebo toho ďalšieho človeka zaujíma a potom vlastne ten produkťák si môže vybrať
a či bude ako note taker, čiže vlastne len nejaký observer a nebude sa nič pýtať, alebo chce byť proste tiež niekým, kto sa bude dopytovať. A toto nám funguje fakt skvele a veľmi nám to podporuje potom aj tie projekty, ktoré robíme už na tom produkte, čiže rôzne testovania, hĺbkové rozhovory, že vlastne toto funguje nejak dlhodobo a počas toho proste robíme ešte projekty na produkte. Toto nám funguje fakt dosť dobre. To asi obšlehneme, to se mi strašně líbí. Hodně mi to připomíná takový ten model Certisimon Signals, jak po práci vytočejí náhodního klienta, který zrovna je v Basecampu přihlášený a chvilku si s ním povídají. To je moc pěkný. Je to super. Teraz máme trošku takovou iniciativu, že chceme stěhnout až na, nášho CEO, tak držte palce. To by bylo úplně ultimátné. Tak jestli nikdo nemáte dál, co byste se chtěli podělit. Tak já tady mám takovou otázku a chybíme asi oslý můstek, ale asi to uděláme. Hele, až to budeme stříhat, tak tam pustíme nějakou znělku nebo něco a budeme pokračovat. Takže se jako otočíme a pokračujeme. Jak se vám daří do těch výzkumných týmů přibírat vlastně úplný nováčky, juniory? My teď máme nově kolegyni v práci, která předtím výzkum nikdy nedělala. Udělala kariérní změnu. A musím říct, že jsem fakt rád za ten centralizovaný model, protože si myslím, že ten vlastně jakoby přijímání juniorů podle mě podporuje docela dobře. A docela by mě zajímalo, jak to funguje při těch embedded modelech, nebo tam, kde fakt máte ten decentralizovaný, demokratizovaný přístup. Kdo se toho chcete chopit? Tak ľudne môžem zase ja. My tým, že máme vlastne embedovanú časť týmu, takže vlastne v rámci toho máme ešte subtýmy a vždy je to aspoň dvojica. Čiže keď nám tam príde niekto juniorný, tak stále ten jeden človek má na ňo ako relatívne dosť času. A väčšinou to funguje tak, že už máme ako keby taký onboarding guide, čiže vlastne ako set nejakých úloh, ktorými si postupne ten človek prejde. A začína to úlohami ako nejaká napríklad session replace analysis, keď fakt ho poprosíme, nech si pozerá nejaké nahrávky, obrazoviek a urobí z toho nejaké usability issues a už potom postupne sa ho snažíme začleňovať do toho. Čiže najskôr píše napríklad summaries z interviews alebo si urobí nejaké jednoduché gerila testovanie. A potom, keď už vidíme, že sa nejako chytá, tak už mu dávame úlohy a možno aj nejaké projekty. Máte nějak onboarding nových zaměstnanců vymyšlený i jinde, než jenom v Kiwi? Tak to je těžké. Tak určitě jako máme, ale těžko mluvit z mý pozice za ten research tým. Jo. Já můžu zase říct tam nějakou jako svou zkušenost, jak jsme k tomu, rok, a teď myslím jinou Janu, a ne českou, ale Janu Korbičkovou, což je mají UXačka. A ta vlastně předtím ten research moc nedělala a nějakým způsobem se to musela s náma naučit. Takže vlastně bylo asi super, že jsme měli furt nějaký jako core-ovej research tým, který nám prostě ten support udělal. Markéta tady Kajzlerová se usmívá a ta nám samozřejmě dělala úplně skvělý školení. Měli jsme s ní nějaký 2-3 workshopy. A vlastně otrkala se nám, a já taky teda úplně stejně, tím, že jsme se prostě hodili do té vody a nechávali jsme si dávat tu zpětnou vazbu, jak teď nevím, jestli zde někdo říkal, těma náslechama, jo? Že vlastně holky byly tak hodný, našli si ten čas a dávali jsme jim ty naše rozhovory a oni nám říkali, tak tohle si řekl blbě, na tohle si dej pozor. Samozřejmě ne takhle napřímo, jo? Jsou samozřejmě něžnější, ale touhletou cestou jsme vlastně šli a tím, že vlastně nevím, jak to děláme v researchi, ale myslím si, že tam většinou bereme už jako seniornější lidi, jo, že třeba vloženě Jana Česká, tak ta je zase úplně jako na jiný úrovni, než tam se já v životě nedostanu samozřejmě. Takže se dá říct, že když máte demokratizovaný ten přístup, tak to vyžaduje vlastně brát už zkušenější výzkumníky.
Asi záleží na tom, v jaký pozici to ten člověk tam je. Jo? Jakoby, jestli je to startupový, tak tam asi opravdu by to chtělo někoho, protože tam není moc času na ty chyby, a bych si tipnul. My máme tu, nebo já, i teď i na práci s Orhem, která vlastně už je 3-4 roky na trhu, tak už taky není naštěstí úplně v tom startupovém režimu, takže už máme trošku víc toho času na to dělat. Já jsem vlastně, když jsem tím začínal já, tak jsem si, nebo jsem si, LMC bylo tak hodný a zaplatilo mi kurz vlastně od Product Talku, a se nemůžu spomenout, jak se jmenuje ta holka, je mi líto, když tak pak můžu někde nazdílet, až si to vzpomenu. Tak tím jsem si prošel, to bylo hrozně zajímavý a to nás vlastně jako hodně nakoplo a hodně nás to jako posunulo v té jednoduchosti a rychlosti, jak nám to ukázat, takže to zlomilo nějaké ty bariéry a pak říkám, pak nás hodně posunuly ty holky, takže my jsme tu senioritu v rámci tohle toho asi za stolik nepotřebovali, ale dovedu si představit, že v nějakým jako rychlým režimu, kde není jako úplně moc prostor na chyby, protože ta interpretace těch výstupů může se jako velmi rychle zvrtnout, tak je určitě důležitá. No. Já teďko, Avida, Honza Šrutek napovídá, jestli to nebyla Tereza. Ano, Torres. Ano. Tak díky, Honzo. Já teďko vybavnu na Kláru Sedlákovou, protože ty mají takový ten hybridní embed, ale ještě než se jí zeptám, jak se jim daří pracovat s juniorama, tak poprosím Bělo, dala bys nám sem zase ten screen s tím slidou, aby jsme věděli, kam se jít položit nějakou otázku a aby jsme mohli takhle, zachraňte moderátora, aby nemusel vymýšlet otázky sám, aby mohla padnout nějaká vaše otázka. Tak Bělo, poprosím ten screen, ale no. Samozřejmě nechci na tebe úplně tlačit. Držníku. A Kláro, mohla bys teda nám říct, jestli se vám daří do embedded týmu brát juniory, jestli máte nějak jako propracovaný onboarding na ně? Jo, tak my jsme už nějaký rok zpátky přišli na to, že není snadný si do researchového týmu přivést seniora, protože obecně vlastně těch lidí jako není nebo tou dobou nebylo tolik. Takže jsme jako přijali ten fakt, že budeme muset si vlastně ty lidi tak trošku vychovávat. A nicméně tím nechci říct, že bychom to měli úplně systematizovaný a jako v paži úplně, no. To ne. Můžu nějak... Moment. Teďkon jste mi všichni zmizeli a vidím ten slide obrovský. To asi nemůžu přepnout. Ale my tě slyšíme, no. Ale tak... Jo, no a ono je to lepší, když já vás vidím víc. Ale, tak já to tam prostě až domluvíš. Jo, zlatá, děkuju. No, takže dobrý hajček, pardon. No, takže my jsme v podstatě tak jako 2 roky zpátky jsme nabírali 2 juniorní kolegy, respektive jednoho člověka, který vlastně začal na internship studentský a jednu kolegyni prostě na juniorskou pozici. A v podstatě se to ukázalo funkční ve smyslu, že my jsme si prostě ty seniornější lidi vždycky vzali toho jednoho člověka a já třeba například jako ten reprezentant toho embedovaného modelu, tak jsem si přímo vzala tu kolegyni juniorní na ten jakoby do toho embedovaného modelu na ten produkt a kolegyně, která vlastně vede náš tým, tak ta dělá hodně ty ad hoc věci a velký věci a ta si vzala takhle trošku pod křídlo toho studenta. No, takže on se vlastně postupně specializuje v těle těch různých, a i vlastně to dává smysl, protože ta juniorní kolegyně je juniorní v výzkumu, ale předtím jakoby už se pohybovala v tom prostředí, takže není úplně mimo jakoby výzkum a bylo to v podstatě dost snadné jí jenom jakoby přepnout, protože předtím dělala projektovou manažerku. Takže jsme se jako víc podívali na to, jak se dělá fakt výzkum takhle na projektu. A ten kolega, který začínal jako student, tak ten dostal ze začátku poměrně kvalitní onboarding, trénink ještě od jednoho našeho kolegy, který se fakt specializuje na to, že se s těma lidma jako najde ten čas a opravdu do nich jako dokáže takovým až jakoby... učitelským přístupem jako hezky ty lidi dokáže provést tím tou teorií, to tím chci říct, že když vám chybí teorie, tak je fajn mít tam někoho, kdo vám do toho takhle jakoby
vás do toho jako fakt vpraví a potom už jakoby zažívat ty věci v té praxi. No, takže takhle ty dva streamy. Myslím, že je to fajn, když má člověk prostě fakt vedle sebe někoho, nějakýho jako buddyho a musím teda jenom podotknout, že je to velký luxus i v rámci naší firmy být jako dva lidi na jednom produktu, dva výzkumníci. To si myslím, že máme málo kdo a je to jako, my si to každý den si za to gratulujeme s tou kolegyní, jako jak je to úžasný a jak nás to posouvá strašně i jako výzkumnice dál. Nejenom ten produkt, ale prostě nás, protože ta okamžitá zpětná vazba od člověka, který vám rozumí, který prostě nemluví jinou řečí a nemluví úplně, nemá úplně jiný nastavení myšlenkový, je... Pro mě je to strašně osvobozující, protože jsem předtím dělala ve firmě, kde bylo 300 vývojářů jenom a já, takže tohle to jako je velký rozdíl. Dík moc. Já tady koukám na hodiny a asi bychom měli zase vyzkoušet chat roulette. Zkuste se pobavit o tom, jak vlastně ten tým výzkumnický přijímá ty juniory, a který to uspořádání je dobrý. A taky by mě zajímalo vlastně, jak se vlastně kde uplatňují seniori, jestli prostě některé ty typy těch uspořádání nenahrávají takový tý McDonaldizaci, stereotypizaci a podobně těch tázků, který potom lidi řeší. Jestli třeba fakt některé to uspořádání není příjemnější pro ty lidi, kteří se chtějí víc rozvíjet, nebo si chtějí osedlat nějakou jakoby novou dovednost, třeba k nějakou měkkou, jako třeba vedení toho týmu, facilitaci týmu a podobně. Tak to by možná mohlo být zajímavý pro ty seniorní lidi. A už to tady taky párkrát padlo. My jsme se o tom bavili v té naší skupince. Je tady hezká otázka od někoho, kdo se podepsal jako K, a nejsem to já. Tak jaký je podle vás ideální poměr právě třeba výzkumníků na designéry, na produkťáky? Jak vlastně to funguje, jak to funguje dobře, málo, jak to škáluje nebo neškáluje ty týmy. A ještě se mi tady vlastně líbí jeden pěkný dotaz, a to je, jestli opravdu v těch demokratických vlastně výzkumných organizacích, jestli se prostě jako utrhnou sami produkťáci a designéři a jdou si sami udělat nějaký výzkum, anebo jestli jim to musí někdo říct a teď si běžte udělat výzkum. Teď si prostě pozbírejte data, nebo teď si prostě to otestujte. Jestli to jde samo, nebo jestli to potřebujete nějak jako zprocesovat, nebo někoho někým postrčit. Říkali jsme, že dáme 20 minut, to znamená, že teď je 19.30, tak se uvidíme v 50. Tak Jirko, roztoč ruletu. A jedna z těch otázek je, jestli demokratizace je teď trend. Jak to vidí naši panelisti? Je demokratizace trend? Já bych řekla, že je to spíš nutnost, takže ve chvíli, kdy se chce, jakoby, kde je potřeba dělat čím dál více researche, tak prostě je potřeba jakoby nabrat ty kapacity jinde. Nebo takhle je to aspoň u nás. Takže prostě centralizovaný model neškáluje, já to říkám pořád. Je to tak, Katko? No, myslím si, že ano. No a ani embedded není dostatečně naškálovatelný? Tak u nás je to tak, že už třeba máme víc jakoby týmu, než kolik máme těch researcherů, který by mohli být prostě k někomu přidělený. Jo? Takže zase vlastně tam vzniká jakoby ten stejný problém. No. Myslím, že tam pak se to třeba u nás děje tak, že se jakoby prioritizují určitý týmy, který mají embedded research a podobně, jako to třeba popisovala Klára, jo? Kdy máme třeba nějaký úplně nový produkt, tak tam víme, že bude potřeba hodně researche, hodně jako explorativní věci, nový, třeba s nezákazníkama, který jsou vlastně jako těžko dosažitelný, už je potřeba mě fakt dobře rekrutovat. Tak vlastně jakoby tam je nasazený třeba researcher, ale pak už nějaká jako stávající část produktu, kde se třeba dělají nějaký menší úpravy, jo, tak tam už prostě si musí jako produktáci a designéři pomoct sami. No a to se dostáváme k tomu, že ten demokratizovaný model vlastně vyžaduje třeba zavedení research ops jako specializovaných pozic, aby někdo servisoval vlastně tu armádu těch produktáků a designérů, který si sami dělají rozhovory a sami si testujou. Máte někde vlastně už teďko momentálně research ops? Co třeba, Lukáši, jak to funguje u vás v Monetě? Máme research ops guye, člověka, který obstarává veškeré požadavky na rekrutaci
částečně i zprávu těch výstupů, jak jsme se bavili o nějakém jako zárodku nějakého repozitáře, tak to tam nějak někde na tom SharePointu je a ten člověk tam umí šáhnout do toho. A, no a je tam prostě slouží k tomu, že může kdokoliv vlastně přijít za ním a chtít po něm jako respondenty, protože prostě máme v tom panelu. No. Ale u nás nejsme v demokratizaci zas tak daleko, aby mohl prostě ten produkťák tímhle způsobem do toho jako zasáhnout bez toho zásahu toho výzkumníka. No. Ten výzkumník by měl pořád je v roli toho průvodce minimálně a no. Nejsme daleko v demokratizaci v těch týmech. No. Kdybyste se měli zamyslet, co je potřeba k tomu, aby firma mohla začít demokratizovat výzkum? Co vlastně jako tomu předchází? Osvícený produkťák. Mm-hmm. Já to navážu na tu otázku. Myslím, že tam nějaká taková byla, co očekáváme od produkťáka, nebo tak něco. Tak jako, jak říkala Katka, mně přijde taky, že je to nutnost a vlastně si myslím, že tohle je taková jako hezká transiční fáze, kdy už vlastně o tom výzkumu je slyšet víc a je vlastně vyžadovaný a tím pádem ty naše kapacity jako nestačí. My už ho nemusíme tolik jako vysvětlovat, že je potřeba, ale vlastně ho nestíháme pokrývat, takže je potřeba ty lidi jako vzdělávat v tom a tam si myslím, že jako naprosto klíčovou roli hrajou ty produkt manažeři nebo produkt ondři, ať už se jim teda říká jakkoliv, nebo jako z mojí zkušenosti osvícený produkťák 70% úspěchů. Jako fakt to strašně usnadňuje. Obzvlášť, když si ty lidi o to sami říkají a chtějí se v tom fakt jako třeba i sami vzdělávat, tak to je potom velká... On ten člověk je prostě blíž tomu týmu. Asi bude dost, jako i po mých 2 letech v tom týmu embedovaných, je on prostě mluví víc jejich řečí, ten náš teda, protože má nějaký technický background a v tomhle je to, mě vždycky hrozně pomůže, když kdokoliv, kdo je blíž tomu týmu nebo je v něm, tak se stane nějakým ambasadorem toho researche. Já se snažím hodně jakoby, třeba budovat vztahy s nějakýma, jako, když zacítím, že tam je nějaký jako silný člověk v tom vývoji, který je otevřený tomu researchi nebo těm uživatelům tomu tématu, tak jako ho zaháčkovat a udělat z něj jako ambasadora. A to si myslím, že potom strašně moc dělá, protože najednou ten člověk mluví řečí toho týmu a i on mi dá tu perspektivu toho týmu, co funguje jim nebo co funguje na ně. Já můžu jenom reagovat na to, pardon. Jo, myslím si, že to není jenom o ambasadorství jako výzkumu, ale možná o znalosti celého jako designového procesu, že víš, kdy ten výzkum, v jaký fázi použít a to by ten produkťák podle mě měl asi ovládat jako ten proces jako celek a nejenom tu výzkumnou, tu discovery část. No. A to si myslím, že je klíč pro to, osvícený produkťák ve smyslu, že zná designový proces. No, značka ideál. Jo. Takže se obloukem dostáváme zase k té zralosti té firmy a toho prostředí. Martine, já bych to taky doplnil. V podstatě to, co tady dneska řešíme, já to svým způsobem vnímám jako takovou jako evoluci. Když vezmu nějakou firmu, která nedělá výzkum vůbec, tak nějaká jako, což je fáze, řekněme tomu -1, fáze 0 potom je to, že děláte výzkum jako s externími agenturami pár desítek let dozadu, nebo možná i jednotek let dozadu. A potom vlastně fáze 1 je možná ten centralizovaný model. Jo. To znamená, ta firma zjistila, že už jako se vyplatí mít výzkumníky u sebe. A potom vlastně ty dva přístupy, ať už ten demokratizovaný nebo ten embedded, tak já si myslím, že ani jeden není jako ideální a je dobrý mezi nimi nějak kombinovat, ale potřebujete tam mít rozvinutý tu research jednotku, která bude schopná uchovávat ty findings a uchovávat v podobě nějaký jako repozitory, po případě vést celý ten tým a šířit to povědomí o tom výzkumu napříč tou organizací. Já to mám na mysli takhle jako velkou organizací, jako jsme třeba my. Jo. A třeba
U nás zkusil jsem vlastně vymyslet něco jako manuál výzkumníka, takovou jako myšlenkovou mapu, žádnou jako knihu. Ve velmi populárním jako Miru, co znamená, je to tak jako odlehčený, ty lidi se tam jako dokážou tak jako donavigovat, kam potřebují, a snažím se tam právě v souladu jako s design thinkingem jako pokrýt, jak tu potřebu, nebo jaká je ta potřeba, v jakých jako fázích, jaký výzkumy jsou možný, když potřebuje, jaký vůbec jako metodologie jsou, jaký benefity přinášejí a tak dále. Takže tohle je jako způsob, kterým teďka se jako vydáváme u nás v bance, a jsem sám zvědavý, jak se nám to jako podaří a kde budeme třeba jako za rok. Tak díky. Více nám toho sem dneska už nevejde. Ty 2 hodiny jsou opravdu málo, když se pak dělíme do těch skupinek. A jsem rád, že jste to s náma vyzkoušeli, jestli se vám to líbilo nebo nelíbilo, dejte nám to pak vědět. Byla po vás bude chtít nějaký hvězdičky, zpětnou vazbu. Klidně pište mě nebo Běle nějaký tipy na to, jak by to mohlo fungovat. Moment. A když uvidíme, že se vám to líbilo, tak bychom mohli zkusit v lednu navázat dalším tématem. A to je třeba jako to sdílení a uchovávání insightů uvnitř firmy. Protože o tom se s Bělou taky bavíme už od léta a rozebíráme to čím dál tím víc. Tak jo, díky Aleno. Tak snad příště, nevím, jestli máme příště dát třeba víc času, ne třeba 2 hodiny, ale třeba 3, protože nepůjdete teď asi s náma do té hospody, oni už taky budou zavírat, že je 8 hodin. Byli jste skvělí, mně se strašně moc líbila ta chat roulette, že vlastně skoro po každý jsem potkal někoho novýho, koho bych normálně nepotkal. Nevím, jestli v lednu už bude after party, jestli už budeme očkovaný. Tak díky, že jste se toho experimentu zúčastnili. Pro mě to bylo hodně, hodně zajímavý a doufám, že omluvíte moderátora. Děkuju Běle a děkuju Jirkovi, že to takhle perfektně zorganizovali, uspořádali. A díky vám všem, že jste psali otázky a že tady četujete a že jste se zúčastnili i těch skupinek. Ano, díky moc. A jestli máte nějaký návrhy na to, jak to když tak příště udělat líp, nebo jestli to nedělat vůbec, tak se to strašně rádi dozvíme. Chcete někdo se ještě rozloučit? My jsme tady fakt jako těm panelistům nenechali moc prostoru. Že? Chcete zamávat aspoň? Pojďte všichni zamávat. Pojďte se zamávat. Díky moc, díky. Díky. Ahoj. Díky moc krát. Pěkný vás, užijte si nový rok a uvidíme se zase. Taky díky, mějte se hezky. Ahoj.